Čau všichni, dámy a pánové, dneska společně s Majou máme další šílenou challenge a víte, o co dneska půjde? Máme tady náš i váš milovaný přístroj, který simuluje porodní bolesti a dneska, kdo poslední z nás na něm vydrží, tak ten přátel vyhraje 10 000 korun! Ty prohraješ. No. Já vyhraju, ty prohraješ. Takže dneska budeme různě chodit venku, doma, budeme dělat různý challenge, úkoly a u toho budeme mít oba najednou a budeme se tam navzenávat ty různý stupně a budeme to prostě muset vydržet. No a kdo z nás dvou se vzdá a prohraje to, opustí to, ten divác tomu druhému musí dát 10. Dámy a pánové, si to všichni prosím sledujte až do konce, protože tohle to bude fakt mega vtipný, zajímavý a dejte prosím like. 333 lajků pro další díl, odvez zvoneček a Maro, jdeme na to? Jdeme na to! My už jsme společně s Majdou, přátelé, upevněný, já už to mám taky, Majda to má taky, takže dámy a pánové, jsme ready, teď půjdeme ven a půjdeme si to navzájem různě mačkat a uvidíme, au, nech to, uvidíme do z nás dvou, tyjo, ne, tyjo, už to vydržím, to zvládne, no, to by se pořád jízda, jdeme na to! Jdeme na to! Drandíme, přátelé, v autobuse, totálně zapojení, mám tam šestku. Nechce mi vrný bříško, Mano, co tobě? To tam víc, jo. Jo, dej tam víc, teď spáš. Sedu. Moje to svoje čistí. Já si pěkně uberu. Jo, kolik tam mám, ukáž? 20. Au! Tak, jsme s Magdalenkou. Uvaž se to zvýšit. Ježišma, to je normální vyplý to. Yes. Už moje skoro 20, yes. Popustíš to? Popustíš to? Skončíš? Skončíš? Máme tady tajské nudličky, zeleninku, masíčko. Yes. Kolik mám já? A zatím 11. Yes? Yes, dělej. Yes. Já nechci pomáhat. Jdu ti to na vše vejš. Už to nižší? Uf, už to ty postuda. Koukám, že už máš asi skoro dohamáno, tak ti to trošku ještě zkomplikuju nakonec. Jasné, co ti je? Maximální počet, tam je potom 50, ale... No tak zkusíme. Ne, ma... Au, jo. Yes. Kolik jsi tam dala? Já nevím. Počká, zkusím to. Asi tam bylo 28, si myslím. 28, myslím, že tam bylo. Koukej, natoč mi nohu. Nohu. Je to chvíle tak bolelo, až jsem z toho vyzula bota. Au, je to. 28. Yes. Počkej mi Uber, nech mě dojíst, jo. Počkej, to tě pěkně vrátím, to pěkně slízneš. No, počkej si, jo. V tu chvíli to nebude čekat, že to pořádně vrátím. Počkej, ty skrysou nejede. Takže to by bylo s chvilkou do smíchu, jo. No, no. Pak se nevzdáš? Ne. Já tomu donutím za chvilku, koukej. Ne. Ne v toho, přesně. Tak. Jo! Přesně, dej to na mě. Už se vzdáš? Ne. Tak jes. Prosím, dej to na mě. Papej, dej si. Na míň? Tak dáme míň? Co je? Bolí, dej to na míň. Chceš víc? Chceš. Dej to vzdáváš? Ne. No mím, tak ještě tě trošku nebudu ty mučit. Už, teda, už je to lepší? Normální, jsi skoro porodila. Co děláš? Ty bereš pitíčka. Ano. Ne, počkej, ne, počkej, to fakt mít, nebo jinak prohraju. Já už jsem teď fakt skoro prohrál. Majdo, chceš už vyhrát nebo ještě? Ty rodíš? A porodní bolesti. Dívej se do té lupy. No, koukej. Koukej. Co děláš? Co je? Normálně. Co je? Tak se koukej do lupy. Tak se koukej do lupy. To nejde. Koukej se do lupy. Koukej se do lupy. Co je? Rodím. Rodíš? Jo, už končíš? Ne. Kolik tam je? Co? Kolik tam je? 25. Ty si, Majo, zase hraješ? Jo. Nezapomeň, kdo si hraje? Nezlobí, takže se Maru jdeme trošku hrát. Tom, tak stav něco. Já si stavím okýnka, nech mě. Je, ukaž okýnka. Au.
Ojo, bolí tě to? To trošku ještě přidáme. Majdo? Ne. Mám pro tebe challenge. Ty jedeš s vozíkem a musíš se snažit to přejet na druhou stranu. Co? Končíš? Tak pojeď, pojeď. Pojeď. Co říkáš? Co si koupíme kávu? Jo, ten je krásný, tak pojeď. Už to vzdáváš? Nejto. Co? Vzdáváš se, končíš? Končíš? Je mi 28. Vzdáváš se? Nezdávám. Tak pojď ještě, tak pojď, už jenom kousek a bude konec. To je hezká kurvice. No, to je krásná kurvice. Já už ti uberu, Majdo, neboj. Díky bohu. Tak dámy a pánové, my už jsme doma a podívejte se na to, stále jedeme, máme tam cca 8 na každý straně. 9. Furt přátelé držíme, oba furt máme a Majdo, já mám takovou prozbu. Potřeba by sem na záchod, půjdeš nějak se mnou, potřeba jsme tím jako by spojený. Tak to má prostě takhle dva čvonče a jsme na sebe napojený. Tak Majdo, jdeme na záchod. Já vím, že mi tam určitě něco, že aspoň trošku maličko, prosím tě, nebuď takto. Tak já se potřebuji, přátelé, au! Sednout? No jdu, protože když mi tam dáš nějakou velkou zátěž, to tady totálně celý tyho rosto. To není fér, ale. Co není fér? Au, počkej, nemůžu ani to vykonat. Au! Jau, ne, Majdo, víc. Pomaličku. Au, au, Majdo, au, au. To není au. Celou, až přijde do tujího a dáme se tam už hodně, tak to bude fakt oštěstí do... Vytržíš mi. Au! Au, Michale! Co je? Jau, můžeš počkat. No já nemůžu počkat. Přidám já tam klidně teď možná 50 a nebo 10 tisíc, no to můžu ukončit s tebou. Jsi hodná? Jo. Máš mě ráda? Co děláš? Máš mě ráda? Dobře, to tě nezvýším. Jak je moje nejoblíbenější zvíře? Kočka Berina. Kolik je Berina let přesně? A už 4. Není si, nemá jo, ježišmarja. Nejsou i 4. Dobře. Jak má velkou nohu? Ty? Jo. 37. Špatně, 46 a půl. Au, Michale. Končíš? Au, nekončím. Usíň se na mě. Ty uspala se, dva ti přidám. Majdo, co tady děláš? Skládávám pringlesky. Dobře. Kolik má rok dní? 365. Dobře. Au! Jaký hlavní město? Au! Počkej, uhni, já se dostat při mrazáku. Co, kam, co jedeš? Ty chodíš v břichovou mrazáku? To fu... ne, nefunguje to. Kolika ty má Berinka narozeniny? Nevíš? První. Navíc? On to ukončil. 1. června. Července? Nemá června. A jo, máš pravdu, stejně dám víc. Au, Berry! Au, Michale! Už stačí. Ještě se mi chceš zdát? Ne. Mám pro nás připravenou další challenge. Víš, Majdo, jak... Co už končíš? Ne. Ukážu ti, o co půjde, jo? Tak jo. Neboj se, už to snižuju. Máš připravený kelímky. Modré je za jeden bod, červený za dva body. Kdo víc trefí, ten vyhrává. Nic? Tak pojď. Jo, to nejde. Majdo, nic? Jo. Aspoň jeden, šikovná Majda. Ještě se nezdáváš? Co ti to stíhne? Jau, počkej, ale... Au, au. No házej, ne, co ti je? Počkej, au. Hážu! Ne! Nic! Vedle! Au! Jau, au! Majdo, tak nemuči! Au! Házej! Já nemůžu ani hodit, že to nemůžu bolit! Já nemám ani jeden bod, Majdo! Já jsem vyhrála! Au! Je. Nic raději muž asi, to dítě se na půlku vylejtí, ale víš, že jsem to nevzdal, ale už se tomu blížil. Aha. Já už rodím. 14-14. Řekni mi, jak se ptáme na třetí pád. Na třetí pád? No. Komu se mu? Správně. Kolik je 9x8? 72.
Fotosyntéza, jaký je to jev, co se děje? Já to nevím vysvětlit. Neumíš? Je, to mě mrzí. Tak to... přidávám sobě, au! To trošku přidáme, Magdalence. Nevíš, co je fotosyntéza? Já to vím, ale... Jo, to mě mrzí. No to mě mrzí. Prostě koloběh. Kolik má nohou stonožka? 8. Špatně. Kolik? No asi 100, ne? Aha, fakt? No tak stonožka. Počkej, stonožka a fakt 100 nohou? Jo. Aha. No, jakoby v pohádkách. Hey, počkej. Já nevím, jestli má fakt 100 nohou. Aha. Jaký prostě druhý město má největší počet obyvatel v České republice? Brno. Ne. Ostrava, špatně. Tak přidáme. Co? Co kecáš, Jo, je to Brno. Dejte na mě. Hlásíme se vám po hodině, koukali jsme na nějaký filmeček a teďka jsme unavený, takže jdeme chvilku spinkat. Jo? Dobrou. Ano. Dáme si, přátelé, chvilku spánku, takže já doufám, že Majdíčka usne a Majdo, zažiješ bídu. Spinkej. Ne, jdeme spát oba. Oba? Tak jo. To je dobrou noc. Dobrou. Podívejte se. Klupé vytuhnul. Takže je čas. Mu to trošku zvednout. 11. 12. Dobrý. 13. 14. 12. Ho to nebolí? Počkej, Majdo, ne, počkej, co? Vzdáváš to, už máme 27, vzdáváš. Ne, Majdo, au, tak mi to dej, au, počkej, mi dej, Majdo, že to nezá, jau, počkej. Vzdáváš to, co? Vzdáváš. Kolik tam mám? 35, 36, au. Au, tak mi to břicho, to aaa, mi to úplně aaa, oh my god, přesně mi to, já chci vyhrát, ne, já chci vyhrát, já chci vyhrát, i to zvednu tobě, au, i to zvednu tobě, co mi to snížím, já už, ne, my god, ne, aaa, au, ne, au, já, Co tam potom ním? Tady nám někdo usnul. Krvený. Co si to chtěl ještě vzít, tak já jsem to otočil. No, kde jsi vyhrála? Že jsem vyhrála. Já jdu pro peníze, počkej. Tak Majdo, ty jsi mě porazila. Tady máš 10 000 korun, 5 000 a 5 000. To je Majdo pro tebe, dnešní challenge zvládla ty. Děkuji. Jsi spokojená? Šťastná. Zvládla jsem to. Ty jsi pěkná mrcha, ty jo. Já jsem úplně vytuch. Ty jsi mě úplně takhle tyjo poto podělala. Tak jo, dámy a pánové, to je pro dnešní video úplně všechno. Já se jdu s chutí dospat, dějte se krásně. Matěj, gratuluju k víře. A ty peníze příště vyhraju já a ty ti říkám, mi navalí zpátky. To je 10 000. Prosím všichni like, odběr videjko, sdílejte, mějte se krásně. Ahoj! Ahoj. Já jsem nějakou masáž na břicho.